Celý projekt byl odstartovaný v roce 1998 při oslavách vlastně postavení tady toho obelisku, podle čeho vlastně tady ta obora se pojmenovala. Já jsem sem přijel se podívat na tuto oslavu a byl jsem trošku v šoku, co jsem viděl podle toho, na co jsem já byl vlastně zvyklý ještě jako dítě, když jsem jako 12letý až 15letý kluk vlastně jezdil. A to území bylo naprosto změněné. Ty louky, které tady byly, ty tůně, ty krásné meandry, tak na nás se tady objevila suchá krajina, kde rostla malá kukuřice. Vlastně bylo to vysušené území a mě to v té době bylo tak líto, že jsem začal hledat možnosti, jak vlastně to vrátit zpátky, aspoň z části. V roce 1973, když bylo vybagrováno nové rameno řeky Dyje, došlo k tomu, že ta Dyje začala působit jako takový přirozený drén, který začal stahovat nejen povrchovou, ale i spodní vodu. Došlo k záklesu hladiny spodní vody o půl metru až o 1 metr, což samozřejmě nás vedlo následně k tomu, že se začala ztrácet i voda v těchto tůních. My často mluvíme o životním prostředí a myslíme na sebe, ale tady se krásně ukázalo, že životní prostředí má každý druh. A ty významné druhy, třeba někteří obojživelníci, kteří citlivě reagovali na ty změny, které se tady před 60 lety staly, no tak reagovali tak, že vymizeli. Když jsem to vykoupil, protože na cizích pozemcích jsem nechtěl nic dělat, bylo to 2,5 tisíce smluv, tak byl další takový velký úkol, co s tou krajinou vlastně, jak to udělat. Takže na ortofoto mapách jsem našel už takové ty průlehy těch zavezených meandrů, tůní, použil jsem staré mapy Richesteinu a vlastně snažil jsem se zjistit, proč to tady fungovalo tímhle způsobem, jakým to fungovalo a začal jsem to tvořit. Ty změny k lepšímu nastaly, až někdo si uvědomil, že ta voda se musí vrátit. Ale ne tak, že tady udělá další přehradu nebo nějakou velkou vodní nádrž s kolmými břehy. Ale tady se začalo citlivě. To znamená spíš obnovou toho starého, co tady zmizelo. To, co bylo zasypáno, zaveženo, prostě vygumováno z mapy, tak se začalo obnovovat stylem prohloubíme, vyčistíme, odbahníme. No a protože se to dělalo s citem, tak se tady vytvořil základ obnově. Já jsem v první fázi nechtěl dělat ani oboru. To území vlastně, které se nachází na 3 katastrech, na Lednice, Rakvice a Podivín, bylo takzvaným územím nikoho. To území, že si sem každý vyvážel odpadky, jak chtěl, a tudíž jsem začal hledat, jak vlastně tomu zabránit, aby ty lidi to se nevozili, tak první na cesty jsem dal panely takové. Ale oni si to tím traktorem otáhli, tak bylo velmi složité vlastně najít, čím bych zabránil tomu, že by ty lidi tady pořád vyhazovali ty pneumatiky a vozili ten nepořádek z těch domovů. No a první bylo co, tak to je obora. Obora vlastně jediné, co ze zákona můžete oplotit. No tady těchto 600 hektarů je zcela výjimečných. Aspoň 10% z toho je 100% toho nejlepšího, co na Jižní Moravě, co se týče mokřadních biotopů, co se dá tady najít. A nesmírně je cenný, že jsou za plotem. To je samozřejmě nepopulární, nesympatické opatření, ale já mám sám zkušenosti 40 lety z lokality Betlém, která byla od samého počátku oplocena. A největší neštěstí pro rozvoj přírody, pro rozvoj druhové pestrosti je člověk. To je prostě, tak to je, tomu se nedá vyhnout, to se musí pojmenovat, protože oplocený mokřad má x-násobně víc druhů a oni tam vyhnízdí a vyhnízdí tam bezproblémově. To je vlastně to, co si přírodovědec může jen přát, že to vůbec někde je, protože většinu krajiny nemáme zatím oplocenou. To snad bohu dík, ale tady se to osvědčuje a myslím si, že tady teda jsme na počátku něco, co může být za 50, za 100 let fantastická věc. Současně potom v roce 1973 byla zahájena stavba novomlýnských nádrží. Na ploše 3000 hektarů došlo k zániku nejen toho lužního lesa, ale i všech těch lesních i
lučních tůní, které se tam nacházely. Můžeme tedy říct, že na území obory Obelisk v současné době máme vzorek toho, co zaniklo pod hladinou novolmýtských nádrží. V tom začátku samozřejmě jsem potřeboval taky lidi za první, kteří tady s tou krajinou mají zkušenosti, což byl pan doktor Šebela, který tady výzkum si prováděl řadu let už předtím, než byla regulace DIE. No a pak to byla vysoká škola zahradnická, která dělá vlastně i takovou tu krajinařinu, tvorbu krajiny. Tam jsem se seznámil s panem Krejčiříkem, pak samozřejmě ta Pražák, který pracoval na odboru životního prostředí v Břeclavi, ale bylo jich daleko víc, takže ty zkušenosti samozřejmě jsme všichni se snažili do té studie vlastně zakomponovat. Co bylo takové, což mě překvapilo, že se do mě navážili hlavně ochránci přírody, pánové tady z Chákao Palava, ale i krajský úřad Jihomoravského kraje. Mám pocit, že ochrana přírody v České republice ve smyslu zákona 114 trošku ještě není připravena na takovéto situace, že tady mentálně v tom uvažování, že vznikají prostě rozsáhlá území ve vlastnictví firem, jedinců, kteří tam mají svůj záměr a že zaostávají za tímto vývojem. Vůbec se mně zdá, zvlášť poslední dobou, že mezi ochránci začíná převažovat takový militantní přístup. My si prostě vyžadujeme, takhle to musí být, ale to tak v principu není. Bezprostředně poté, co jsem vypracoval biologické hodnocení na záměr vybudování obory Obelisk, tak jsem se jakoby skoro stal terčem takovým těm nepřejícným lidem. Ministerstvo životního prostředí dokonce jakoby reakci na tu moje biologické hodnocení si nechalo zpracovat odborný posudek, no a že nedoporučuje oboru nebo záměr obory Obelisk k její realizaci. Vyvrcholilo to tím, že v roce 2002 jsem byl navržen na cenu ropáka roku a obsadil jsem čestné 15. místo. Tímto tlakem našich ekoaktivistů nebo teroristů, já jim říkám, protože s přírodou žijí akorát v kancelářích nebo když krmí holuba na Staroměstském náměstí v Praze. Zjistil jsem v průběhu té mé činnosti tady, že máme dva druhy ochránců přírody. Polovina je takových ekoteroristů nebo úředníků a pak je druhá polovina opravdu těch ochránců přírody, kteří jsou praktici, mají zkušenosti a pomůžou vám. Je potřeba dodat, že ne všechny věci lze nějakým způsobem nařídit z centra. Mám pocit, že ten náš zákon o ochraně přírody počítá jakoby s nějakým osvíceným řízením, že někdo je schopný v tom území říct, co by bylo přesně tam správné, tak abychom ochránili tu přírodu. A ti ostatní, že by se tomu měli přizpůsobit, ale ono to tak prostě není pochopitelně. Oficiální ochranářská veřejnost nechce mít prostě s oborou Obelisk jakoby nic společného, a to z jednoho prostého důvodu. U nás se pořád nenosí to, že někdo prostě privátně si může zřídit tak velkou oboru a že dokonce v té oboře, tom privátním prostoru, může ta ochrana přírody jaksi prosperovat. Dokonce ani zákon nezná institut soukromá přírodní rezervace. Inženýr Fabičovic byl po řadu let vystavován tlaku ze strany CHKO a nabádán k tomu, aby toto území umožnil přičlenit CHKO Palavské vrchy. On se proti tomu ohradil a ani se mu moc nedivím. A nakonec z hlediska hydrobiologa při mých zkušenostech a při tom 4letém výzkumu můžu říct, že toto území je chráněno více než CHKO, dokonce bych řekl, že se svou ochranou přibližuje ochraně v rezervaci. Přibližně
před 15 lety jsem skutečně tady na kameru sděloval, že to, co je dneska obhospodařováno jako pole, tak se může během několika málo let úplně změnit v prosperující louku, protože všechny ty organismy, které dneska považujeme za vzácné, zvláště chráněné, budou mít tendenci se do té plochy samovolně natahovat. Jsem velmi rád, že se po těch 15 letech má slova potvrdila a že prostě vzala za své takové ty pochybovačné názory odborníků, jako byl například pan doktor nebo inženýr Jiří Danihelka, který tvrdil, že je to naprostý nesmysl. Kdybych měl říct jeden příklad, čím se ta hodnota území dá doložit, tak je to výskyt chráněných rostlin, zvláště chráněných rostlin podle zákona o ochraně přírody a příslušné vyhlášky, kterých tam je 15 až 20 druhů. Podle mě by mělo být nějaké koordinační centrum, které by v tomhletom území vlastně péči o krajinu, řekněme, koordinovalo, neříkám řídilo, ale nemyslím si, že by bylo nutné tam, aby ty pozemky měly jednoho majitele. Jak jsem zmínil těch 450 taxonů, tak je nutno podotknout, že z těch 450 druhů, které zde rostou, tak je celých 81 druhů, které jsou zapsané jako zvláště chráněné druhy rostlin, anebo jsou uvedeny v černobílém seznamu ohrožených a mizejících rostlin České republiky. A 81 druhů chráněných a vzácných, k tomu ještě musíme připočítat další druhy, které jsou fytogeograficky významné, které zde mají třeba hranici svého areálu, které jsou vázané na mizející biotopy, třeba podmáčených lužních lesů, nebo tůní, nebo halofity, tak se dostáváme k číslům, který nemá možná ani polovina zvláště chráněných území v České republice. Já jsem vzděláním lesní inženýr. Tady vlastně mám tu možnost to prakticky opravdu všechno sledovat, což já jsem kdysi prohlásil, že tady to území chci mít jako laboratoř. Předtím, než se tady zalesňovalo, bylo velké pole, 600 hektarů polí, které vysušovalo tuhle krajinu tím, že napršelo sice, nevsáklo se to úplně a odpařila se rychle voda. My jsme sem do toho včlenili 120 hektarů nového lesa, dělalo se skoro 40 hektarů nových luk a ta příroda, když ožije, prostě začne fungovat sama. Když se ta voda vrátila sem do toho území, tak jsme začali dělat louky, mokřady, tam, kde to bylo vhodné. Vysazoval se les na orných půdách, kde ty orné půdy byly ve velmi špatném stavu a nastartoval se vlastně nový ekosystém lužní krajiny. Z toho člověk má radost, ale nekončíme. Ono to je krajina kulturní, to znamená, ona toho člověka potřebuje pořád. Tady nejde o to říci, tak jak to slýcháme z různých jako specialistů na přírodu a ty třeba říkají, příroda si poradí, neporadí si. A tady vidíme naprosto jasně, jak si ta příroda bude radit. Duby, které tady historicky rostly, je jich už jenom pár. Tady některé nám dokonce bobr zlikvidoval, některé jsme stačili ochránit. Tak tato část území, která se takhle nechala, vlastně nastane akorát to, že duby nám odejdou nám všechny de facto hospodářské dřeviny a nalítne nám sem taková ta babika, javor babika. Tady vidíte už všude, jak je to zarostlé, jak si to pomalinku zabírá tohle území a z hlediska nějaké ochrany přírody naprosto bezvýznamná rostlina, a té tady budeme mít strašně moc, protože dub letní a pro svůj rozvoj a to, aby rostl, potřebuje mít naopak. On to je světlomilná rostlina, hodně světla, takže nám naroste pouze jako solitér, anebo když ho hospodářsky vysazujeme, buď sazenicema nebo síjí. Tady tohle, ty torza toho dubu můžou opravdu sloužit akorát pro radost entomologů a brouků, kteří tady ještě nějakých 10, možná 15 let se budou rozmnožovat a pak tady to území zahyne a bude pouze tady ten nálet té babiky. Cítíme možná daleko víc s tou přírodou, jak opravdu ty naši úředníci. Já jsem navštívil řadu obor,
zvláště chráněných území, dělal jsem posudky a tak dále. A můžu vám říct, že ne mnoho majitelů těchto území slyší na ochranu přírody, ale znám i obory, kde byly vyřezávány původní druhy dřevin a vysazovány cizokrajné druhy dřevin, jako třeba rychle rostoucí křížence topolů, platany, tuje. A ty majitele prostě nechtěli, aby tam rostly lípy nebo duby a vysazovali tady různé sakury, protože jim to krásně kvetlo, anebo japonský javory, který na podzim mají krásně zbarvený listy. Což tady v tomto případě obory obelisk vůbec není. Já jsem tady vyšel z historie, já jsem nic nevymýšlel, já jsem se jenom podíval, jak se tady historicky hospodařilo a to je to, co dneska vzniklo. Prostě je tady dostatek vody, i když je tady takové množství zvěře, které, když se bavíme o zvěři a některý z těch orgánů ochrany přírody a krajiny nebo vůbec orgánů státního aparátu, krajského úřadu se vždycky hrozí, že má být 4 jeleni na 1000 hektarů, tak já jich tady mám na 500 hektarů nebo 600 hektarů, jich mám 150. A vůbec nevidím, že by mě to nějakým způsobem škodilo a za další neškodí to ani na těch kulturních rostlinách, tak jak si stěžují zemědělci, že jim dělá zvěř velké škody. My to pouštíme a nakonec je to i vidět, že se pasou v pšenicích a tohle a výnos je 41 metráků na hektar, to je 4,1 tuny, což je průměrný výnos v této republice. Takže kolik oni toho sežrali? Jako kolik toho zničili? Takže my někdy něco přeháníme a hledáme toho nepřítele někde a ten nepřítel je v nás, v našem myšlení většinou. Velice pozitivní na osobě inženýra Fabičovice je to, že nerealizuje jenom svou vlastní představu, ale nechá si poradit od odborníků, kteří tady vytvořili jakýsi tým a nejedná se jenom o biologii, ale jedná se také o krajinné architekty, krajinné ekology, kteří mu radí, jak co kde vysadit, jak co kde obnovit a to, že je respektuje, je nesmírně taková jako vzácná vlastnost tohoto člověka, který nevychází jenom ze svých představ, ale dá i na radu druhých. Tady se vytvořilo něco, kde se zastavil pokles úbytku druhů, aspoň třeba když vezmeme skupinu obojživelníků, a ty druhy, které byly na hraně, tak tady se to už dá znovu. Je to ideální jako takový začátek, jo? Že se tady zastavil pokles a u některých druhů se dá říct, ne, tady je to výborný, tady prostě populační hustota je taková snad, jaká byla v minulosti. Na tomhle místě je možné ukázat ještě jednu takovou kvalitu obory a oborních mokřadů. Tak jako dřív ta řeka vytvářela tu krajinu postupně, ne každou zimu přišla velká voda, ne každý rok byla záplava, takže ty jednotlivé mokřady nebo jejich charakter se měnil průběžně. A to je zase ideální stanoviště zase pro některé druhy, které tady najdou buď třeba ptáci na tahu, to znamená na jarním a podzimním tahu, tady vidíte bahňáky, tady vidíte prostě hejnakače. Čírky obecné, zvláště tady na těchto 2 tůních. Takže sem třeba chodím se kochat doslova jako ornitolog a když má člověk štěstí, tak tady třeba jsem letos pozoroval jeřáby. Dlouhou dobu, skoro 2 měsíce se tady zdržovali jeřáby, takže po té stránce takový mladý mokřad ještě není hotový, ještě to litorální pásmo teprve, jak vidíte, roste, a nicméně má to svou cenu, že je mladý. To znamená, ty, které jsou tady 10 roků staré, tak už mají úplně jinou kvalitu a jinou tu obsádku třeba těch ptáků nebo těch obojživelníků, než mají ty mladé, mělké, prohřáté vody. Všichni moc dobře víme, že nás v poslední době postihla taková nějaká suchá perioda, kdy začaly odumírat stromy, kdy se snížila hladina podzemních vod v lužním lese a
problém povodňování lužního lesa, ať už je to mezi Břeclaví, Lednici nebo pod Lanžhotem, je nesmírně složitý, protože jsou nastaveny manipulační řády na jednotlivých objektech tak, že dovolují pouštět jenom určité množství vody, kdežto tady v oboře Obelisk pan inženýr Fabičovic jakýmsi předstihem ošetřil manipulační řád na toku Trkmánky a každým rokem téměř polovinu rozlohy obory Obelisk už povodňuje. To znamená, dotuje lužní les vodou, který ho nesmírně potřebuje. My se snažíme dneska to přesně dělat v tom samém duchu, to znamená zaplavovat uměle to území a co dokážeme zaplavit, tak děláme ve prospěch teda luk, ale hlavně i k tomu lužnímu lesu, který byl na to zvyklý a vlastně z toho čerpá. Ten lužní les, my můžeme tvrdit, že je to lužní les, ale on to není, pokud ten luh opravdu vytváří ta voda. Statisticky je i dokázané, že po té regulaci DIE tady vznikl takový ten dešťový stín, protože celá ta krajina vysychala a to, že prší, tak k tomu musí pomoct i ta krajina. Takže třeba příklad, jeden dub vám dostane za den do ovzduší třeba 500 litrů vody a ty páry stoupají nahoru a pokud jdou mraky, které ještě nejsou úplně na té úrovni, že jsou nasáklé dostatečně vodou a začne pršet, tak tomu pomůže a začne pršet. Když je tady sucho, nic nebude, tak rozháníme naopak ty mraky pryč tím horkým vzduchem a pršet nebude. A doufejme, že pokud to začne zase znovu tady tímto způsobem fungovat, tak se dostaneme do toho, že tady bude znovu pršet možná trochu víc. Tady toto je přesně případ, že ten majitel se snaží prostě věci kombinovat, vytvářet prostor i té přírodě. Já nebudu mluvit za odborníky, je jich dost, kteří tam provádí výzkum a pokud mám k dispozici nebo vím o některých hodnoceních, tak jsou veskrze kladná a spíš i pro ty odborníky jsou překvapivá, co se dá v tom území dosáhnout. Vůbec třeba vodní režim, který tam neskutečným způsobem byl vylepšen a samozřejmě to znamená vkládání nemalých prostředků. A toto území je právě o té vodě, o tom vodním režimu. Mají s tím problémy státní podniky a tady majitel do toho vkládá své prostředky. Takže z mého pohledu ty pochybnosti byly rozptýleny, jen zůstává, a já tomu dobře rozumím, určitá pachuť toho přístupu. A dneska samozřejmě tu podporu už mám od OPK nebo Ministerstva životního prostředí, protože všichni vidí, že to území, tak jak jsem si ho navrhl, tak jsem z něho moc neodbočoval, ale snažil jsem se tady pro tu přírodu udělat maximum a dělám dál. Když budu jako přírodovědec to hodnotit, tak to jsou úplně zanedbatelné ary, neříkám ani hektary, kde na jižní Moravě nebo v tom Podii můžeme najít něco, co by víceméně suplovalo to, co tady bylo před 60 lety, před těmi komplexními vodohospodářskými úpravami. A tady můžeme, aspoň podle těch bioindikačních druhů, jako třeba skupina těch obojživelníků, že už se sem vrátili, tak tady můžeme čekat, že no my už se toho nedočkáme, ale za 50, za 80, za 100 roků tady bude lužní krajina takovou, jakou pamatovali naši dědové. Tak v tom začátku, když se to tady tvořilo, tak se to dotovat muselo, ale snažíme se tady, tak jak v normální kulturní krajině, hospodařit zemědělsky, takže obděláváme tady asi 200 hektarů orné půdy, hospodaření v lese, to znamená těžbou dřeva, no ale tady je to obora, takže je tady zvěř. Ale co je hlavní u toho chovu, že každý 6letý jelen je zlatý tady. A to je, myslím, že z chovatelského hlediska je to významné. Tady to území jim prospívá, je vidět, že se tady cítí dobře, mají klid, mají dostatek potravy, ale hlavně je to takový ten lesostepní typ území, kde ten jelen vlastně žil jako historicky. To znamená, zase jsme sem dali zvěř, která historicky takové území v té Evropě obývala. My
nejenom, že tady chováme tak kvalitní zvěř, tak dále tu zvěř prodáváme do jiných chovů než v naší republice, jak jsou to obory třeba Doupov nebo na Opavsku, to znamená do oborního nebo vojenským lesům, ale i odlov tady této trofejové zvěře nám přispívá k tomu, že můžeme z části financovat ty úpravy, které my tady děláme. V té době, kdy já jsem to začal tvořit, v roce 2000 nebo 2003 jsem pátral, tak je po té republice, jestli někdo něco takového už tady netvořil. Ještě na takové velkém území zjistil jsem, že jsem byl vlastně první. Já před panem Fabičovicem smekám. A parafrázoval bych slova Ernsta Thompsona Seatona, který říkal, že kopal studnu, aby i jiní mohli pít. A vidím to třeba na tom, jak se vysazují ty aleje tady. My nebudeme chodit v jejich stínu, ale budou v nich po nima chodit tak, jak v tom lednickém areálu, pod těma dubama, co sázeli Lichtensteinové. Chodíme my, tak jednou tady budou chodit naši vnukové a bude jim dobře.